Jednak mě to potěšilo a pak bych rád, a to moc rád, aby se lidi dozvěděli, že existuje jednoduchá, efektivní metoda nebo způsob, jak se zbavit problémů, které zatěžují snad skoro každého. Každý má ty svoje, tak aby se z nich mohli dostat. Nemám, tuším, uvidíme, jak to vyplyne. Třeba to nějak vyplyne, mě by zajímalo, jestli si uvědomuje, jak je úžasný. Cítím se dobře, trošku to tady vane, to je asi klimatizace. A jinak překvapilo mě, že je to poměrně malinký, i když jsem čet, že je tu asi 458 míst. To mi připadá, když 30, 40.